Nazdar přátelé dobrého piva a příjemného posezení. Tady David z Hangáru. Rád bych vám představil Knipla, vlajkovou loď našeho pivovaru Hangár. Knipl je ležák, IPL, India Pale Lager. Má 5% alkoholu, je to 12 a 50 IBU, což znamená, že je výrazně hořký. Je hořký proto, že my to rádi hořké. Vzhledem k použitým chmelům je ale zároveň aromatický, ovocný a úžasně pitelný. Já vždycky říkám, že Knipl je nejlepší pivo na světě. Ono, když jistý dánský pivovar může tvrdit, že jeho značka je pravděpodobně nejlepší pivo na světě, tak se mohu jenom smát. Protože existuje-li něco jako nejlepší pivo na světě, no ono neexistuje, ale kdyby existovalo, tak v tom případě by Knipl byl tomuto fiktivnímu nejlepšímu pivu na světě výrazně blíž než ono průmyslové pivo z Kodaně. Proti gustu žádný disputát, ale kdo Knipla neochutnal, nemůže říct, že Knipl nejlepší pivo na světě není. Takže přijďte ochutnat, přijďte pobejt. Na zdraví.